Čus, já vás zdravím u novýho videa. Dneska tady máme takový trošku speciálnější video, protože máme s sebou dýmovnice, dvě superholky, teda mámu s dcerou. A ano, můj bratr je za kamerou, takže dneska jsme na jednom hradě, nedaleko od nás. Máme tady zařízený úplně všechno, že vlastně teda můžeme používat tady vlastně jako dýmovnice, které jsou teda barevný, máme červený a oranžový, máme čtyři, takže 8 dohromady. A zkusíme tady nafotit takový zajímavý fotky s dýmovnicema a dýněma, kde ty dýmovnice budou tam tu někdo. Takže se jdem na to kouknout a už to tím se mějte a už vidíte video. Já ti neschodí poťák, kde byla. Tak jo, my jsme se vrátili teda nakonec domů, protože jsme nějak zapomněli dotočit poslední část, jakoby nějaký konec tohoto videa.
Můžu vám říct, že fotky se povedly, nebo snad se povedou. Ještě to nemám zeditovan, ale vy jste možná ty fotky viděli během videa. A koukneme se teda na toho tam. Já to teď odvezu bráchu domů, což bude ještě dlouho. A pak se možná vrhnu na nějakou ty fotky to seditovat, možná to bude dělat se zítra, to nevadí. A my se teda tím asi loučíme s bráchou a uvidíme se zase u nějakého videa, jak s focení, nebo tady u nás. A budeme zase to všechno jiného. Snad to nebude za dlouho. Jo no. Tak jo, takže se mějte, užívejte, dávejte like, odběr, komentujte, vám odepíšem. A čau. Čus.